Nazdar lidi, tak vás vítám u dalšího videa ze hry Farming Simulator 17. Jak můžete vidět, nehraju na Sandy Bay, ale začal jsem, jak jsem teda prezentoval v posledním videu, tak jsem začal hrát Lowe's Hill County. Tohle to je teda první videjko z tyhle z té mapky, kde si teda na úvod ukážeme vlastně, jak ta mapa vůbec vypadá. Pojedeme si ji trošku podrobněji než ten předešlý videu. Řeknu vám, co jsem si odzkoušel, co teda zatím vím, že 100% funguje. Jak můžete vidět, tak žádné erory v logu nejsou. Takže myslím si, že ta mapa by měla makat úplně v pohodě. A jedno teda musím říct už teďka na začátek, ta mapa je opravdu obrovská, což je úplně skvělý, protože žádná mapa taková zatím nevyšla do 17. A myslím si, že, nebo možná, že jo, ale nejsem si jistý tím názvem. V každém případě mám nahraných hodně hodin na mapě Thuringer Oberland. Tahle ta mapa je ještě větší, což jako opravdu je masakr a uvidíme, jak si s tím sám poradím. Samozřejmě na pomoc mi bude cosplay, jako obvykle. Tak, teďka co jsem si ještě, nebo co si potřebuji otestovat, tak jestli se nepletu s tím, jak jsem komentoval, nebo odpovídal na komentář jednoho fanouška v předešlém videu, kde je vlastně sklad sklizených plodin. Mělo by to být tu. Na mapě toto je pojmenované jako Auzenlager. Omluvte, když tak mojí výslovnost němčina není úplně moje silná stránka. Prostě by to měla být jednoduše posklizňovka. A teďka koukám, že tady mají i rozdělený sila podle těch šipek. Že pokud se nepletu, tak Weizen, Gerste, Hafe, Rogen, by mělo být pšenice, ječmen, žito, oves. Ano, slyšíte dobře, žito, oves, tyhle ty dvě plodiny jsou tady přidaný navíc. A dvojka by měla být teda řepka, kterou vezu teď. Kukuřici na zrno, sojový boby a slunečnice. Takže to by mělo být tu, zde. Pak máme, ve kterých vrtech je rošt teďka. Přesně jsem ho trefil, jo. Jo, vidíte, že tady je rošt, kde se to vysype, tady máme trubu, ve který pak budeme nakládat a po případě vyvážet do výkupu. Takže tady vysypem. V každém případě mašiny jsem si nakoupil už prostě trošku lepší level, protože upřímně na tady té mapě začínat s nějakýma 120 koněvýma potvorama. Myslím si, že to není úplně to pravý ořechový a upřímně mě to asi ani nebavilo, takže prostě ať to trošku odsejpá, mám nějaký 4 traktory plus pátej na kravíně čistě na živočišnou produkci a k tomu kombajny na, jak na obilí, tak i na řepu, i na brambory, takže budeme pěstovat všechny tyhle plodiny. Což si myslím, že bude docela zábava, protože řepy bývá vždycky 3 prdele. No a pochopitelně, když zjistím, že tahle ta sestava nebude stačit, tak dokoupím ještě další mašiny. No jinak, teďka jsem teda udělal prasárnu, ale uvědomil jsem si, že vám chci ještě ukázat jednu feature v této mapě. Toto, prosím, tento objekt by měl být sklad živočišných hnojiv. Prostě bazén na hovno, když to řeknu takhle, jo. Takže v případě, že budete mít prostě bioplinku narvanou, kravín narvaný, tak to všechno můžete převozit sem a moci to pak krásně vozit rovnou na pole. No nicméně koukám na to, jak je udělaný ten areálek s tím, že má jenom jeden výjezd, tak to bude docela prdel sloubit s cosplayem, protože tady je málo místa na to, aby se to otočilo všedu, takže se bude muset asi coufat. A zatím jsem teda neskoušel, jak je na tom cosplay, no rozhodně líp než já, jak je na tom cosplay s couváním takhle do zatáčky. Takže
to vypadá, že je vývěva i tady, že by se nechalo eventuálně načerpat i tady, takže uvidíme. A pak bychom se o té snad už mohli takhle vymotat, no. Vyzkoušíme, uvidíme, uvidíte taky. Takže, tady máme teda dvě louky, tahle ta napravo, ta je moje a ještě jedna je na druhé straně za námi. Celkově polí není moc, máme dvě louky u kravína, dvě louky tady, jednu louku u prasečáku a jedničku pole, devítku pole, jedenáctku, čtrnáctku, třicet jedničku, pětapadesátku a osmapadesátku. Já jsem teda devítku a jedenáctku sklidil, ještě mimo, než jsem začal vůbec hrát, abych tu mapu prostě otestoval, abych se podíval na bioplinku a všechno podobně, abych zjistil, jestli to maká. Takže devítku s jedenáctkou máme hozenou bioplince v jámě, ty jámy tam jsou brutálně velký. V jámě mám asi 2,5 milionu siláže, která teďka kvasí a v tuhle chvíli tam ta jáma není ještě plná ani z půlky, takže... Samozřejmě to koresponduje s tím, že jsou ty pole neskutečně velký, odpovídají tomu pochopitelně i ceny, to si za chvilku ukážeme. Něco zajedu na středisko, který si ukážem, pak projedeme celou mapku. Takže samozřejmě jsou tady i menší pozemky, například jednička, dvojka, to jsou prťavý pole, který jedničku tu jsem nakupoval navíc, mám pocit, že stála asi 350 tisíc. Ale myslím si, že taková třináctka, pětka a tyhle ty větší pozemky budou dost brutální. Sám se na to zvědavej, protože jsem to neskoušel, ale hádám, že to bude v milionech. Tady máme i radar, ano. Takže dojedem na farmu. Já asi pro účely průzkumu mapy koupím ještě pick-upa, protože přece jenom ten je rychlejší, tak abychom tu mapu projeli trošku svížnějíc, tak vezmu auto. Jinak farma je pěkná, je tam spoustu míst, kam zaparkovat techniku, všechny vrata, které ty budovy mají, tak jdou otevřít, zavřít, takže je určitě paráda. Jo, vidíte, prostě tady nějakou techniku mám nakoupenou, myslím si, že mám asi všechno, co je v tuto chvíli potřeba na to, aby se dalo prostě fungovat plnohodnotně. No tak, co jsem tam šprajc? To se mají blízko. Tak, ještě udělám jednu věc. Vyresetuju Lexoše. Tak. Takže tady mám ještě koupený kombajn na brambory. Ten teda hodíme převíst na farmu. To je zatím jediná trasa, kterou jsem vytvořil a uložil. Tak Lexiona jsem resetoval z toho důvodu, že tady mám lištu ještě na kukuřici, potažmo na slunečnici, takže bych si mohl převíst. Ještě sem hodím asi jeden traktor, například Valtru. A dám jí ještě odvíst ten sezeč na brambory.
Tak jo, už to fečí. Já si teda koupil autíčko. To je jedno. Koupím ho takhle základu. Doběhnem tam. Tak fajn. Takže trošku mapu dáme tak například takhle, aby byla pěkně vidět. Takže obchod je zde, v pravém spodním rohu u polo 57. Naše farma je tady naproti poli 31-32. Takže vidíte, že to je opravdu štreka. Bioplinka, ta se nachází u pole 7. Kravín u luk 23-38, takže to je všechno krásně dozázený. Je tady milion různých výkupů, milion různých fabrik, kde se nechá všechno možné vyrábět. Takže si to všechno teďka projedeme pěkně. Já sám ještě tu mapu nemám absolutně zmáknutou, takže spousta věcí pro mě bude novinka a rozhodně nejednou v tom průběhu toho natáčení uslyšíte můj udivený výraz ty vole. Takže nějak tak. Tady někdy by měla být odbočka doprava, ano. A měli bychom, pokud si dobře pamatuju, pedáčko, jet do výrobny kompostu, se kterým už mám zkušenosti teda z mapy Thuringer Oberland, kterou hrajeme s klukama na multiné. A v podstatě, jestli to je to též, tak by to mělo fungovat tak, že sem dovezete palivo. A pak to tady máme. No, nějaké věci tady jsou. To jsem nechtěl. Tady píšou. Jen na odzábe. Tady nějaký nakladač. Je nahoře nějaký betonový cosi. No. Tak tady to zjevně funguje úplně jináč, nežli jsem si myslel, ale hádám prostě, že z něčeho teoreticky ze všeho, jakože myslím tím slámu, ale nikde tady není ukazatel, který by ukazoval jakoby, co by se tam všechno mohlo narvat, což je škoda, protože tam v tom mapě to tam je napsaný. Ale vím, že se tam nechal vozit cokoliv od siláže přes slámu po brambory, řepu a podobně, a všechno, ze všeho se vlastně vytvořil kompost, který se nechal pak krásně speněžit. Uvidíme i, jestli to je v této mapě, protože na tom se nechalo úplně brutálně vydělat. Teoreticky by to mohlo být jedna z těch dvou věcí. Těžko říct. No, jsou tady i plodiny jako rajčata, salát, květák. Ale to vypadá buď to na červenou řepu nebo na cibuli. Ale to jsem zvědavý, jak kdy se mi to podaří samozřejmě začít pěstovat. No, v každém případě koukám, že už nám dojela nějaká mašina na farmu, tak to budeme muset tady trošku skorigovat. Takže tady pod tou stříškou parkuju sklízecí mašiny. Uvidíme, kdy se zapojí do procesu. No pane.
Vidíte, že všechny stroje zatím mají převodovku, myslím si, že by to tak mělo být u drtí většiny všech. Maximálně mám pocit, že nakladačí nemá, ale to se nechá samozřejmě dodělat. Že už jsem přišel na to, jak na to. Tudíž i jak jsem podotýkal v předešlých dílech na Sandy Bay, John Deere 7810 už převodovku má taky. Tak, teďka přemýšlím, kam píchnu tohle sazeč na brambory, protože místa tady už tolik není volnýho. Zatím ho hodím tady asi do kopřů. Tak uvidíme, jak se to tady všechno začne hejbat a třeba se to přerovná časem samotná. No. Tam, že jsem valtře nechal závaží, tak je tam budu muset nahrát. Zapadne to. Zapadne, krása. Jsem šikovný chlapec. Tak, fajn. Tak, tady jdeme pozdravit Hafana. To je náš hlídač, jo? Má tady krásný perimetr. Docela pěkně udělaný model, to se mi líbí, jak mu skáčou ty uši. Teďka nevím, jestli sedí nebo chčije. Vypadá to na fenku, protože tam nevidím pindoura, tak možná, že chčije. Nevím, to je jedno. Taková kulturní nebo spíš nekulturní vložka. Tak, zpět teda ke kompostéru. Takže, jak jsem říkal, tamhle vidím nějakou obrazovku. Teoreticky by tady měl být vypsaný, co všechno by tam mohlo jít. Resources. Aha, dobrý. Kromě toho, že to píše, že tam nic není, tak to tady žádný další detaily nepíše. No. Tak uvidíme, řekl slepej. Na to hádám, přijdu časem. Zkusím se nalít slámu a uvidíme. Takže další věc, která je tady někde po cestě, kromě výkupů, tak GV Sauser. Nevím, co to je, to si budu muset hodit do Google Translatoru, tak je moment, to si přeložím. Mobilní telefon při ruce. Takže translátor, tohle máme. Tady ne. Tak, jo, jak se na mobilu píšou přihlásky. Takže z češtiny ne, chci to z češtiny, teda do češtiny a z němčiny, kde to máme němčina. Němčina, do čeština. Tak, G, Lach, S, Au, Per. Měli jste na mysli tohle. Skleníky, aha. Takže, prosím pěkně, Gewig, Schauser, nebo jak se to čte, by měly být skleníky, takže hádám, že tam se budou pěstovat ty rajčata, hlávkový salát, květák a asi červený zelí, nebo řepa, nebo co to bylo to červený. Tak, konečně mapa s pravým provozem, že jo, nejsme v Anglii, takže ho valíme napravo. Předjedeme tady ty pomalíšní slimáky. Ten provoz mě točí, teda obecně ve farmingu, prostě proč jezdí ty auta jenom těch 30 nebo kolik jezdí, jo, prostě i s traktorami předjedete, že jo, což je kravina. No, na tady ty mapy se nechá jet v klidu těch 160. Nevím, kolik je maximálka tohohle auta teda. Já jsem asi ostuda, ale je taky pravda, že já s tím nejezdím nějak často a i potom, co si projedu tu mapu, tak to auto prodám pryč. Takže proč bych ho měl mít, když to neumí žádnou práci. Takže tady jsme u skladu močky. Vezmeme to teda doleva. Přejedeme řeku.
A někde tady by měly být po levé straně ty skleníky. Jo, tady jsou. Je to tak? Co to je? Červený zelí, aha. Takže, co to chce? Pelety. Asi hnojivo, vodu. Mhm. Jo, ne pelety, palety. Jakože prázdný palety. Aha. No to nevím teda. No tak to bude prdel, tohle to. Všechny tyhle ty věci rozchodit. Tak to bude... To bude zázrak, jestli se mi to podaří. Ještě jak to je v němčině, kterou já neumím. To bude sranda. No, když bychom měli teďka doleva, tak se dostaneme na Kravín, tak tam zajedem a u Kravína je koukám taky nějaká výrobna čehosi. Zegewerk, co by to mohlo dělat? Tady před náma je několik prodejen, včetně prodejny zvířat. Někde tady asi nalévo bych řekl. Jedno. Nějaký políčko. Tady nalevo je nějaký plac, nevím. Dole je nějaký rybníček. Tady napravo moje louka. Nalevo Kravín, kravičky se tady pěkně pasou. Už jsem si nějaký pořídil. Co jsem zatím zjistil, takže jak u kravínu, tak u prasat je mícharna na krmivo. Už v základu z mapy měla by být funkční, skripty jsem tady viděl, tak doufám, že nejsou chybný, ale asi ne, to by asi si Giants nedal potom na... Samozřejmě na svoji tu, na svůj modhav. To je nějaký sila, ale žádný triggery tam nejsou, takže asi jenom kosmetický. Takže, jsme na Kravíně, tady jste si mohli všimnout dvou silážních jam, které jsou menší, ale hádám, že budou dostatečný na to, aby to tady nakrmilo. Tady máme bazének na sračky, plato na hnůj. Zajímalo mě, jestli je bude nutný hnůj odvážet nebo škrábat ručně. Koukám, že tady máme i na osivo a na hnojivo. Triggery vidím, máme, takže to je super. Nebudeme muset řešit teda, pokud budeme sejít někde tady poblíž, že tam bude muset jezdit s zásobárnou a tak dál. Takže tady vidíme míchárnu, tady podle barvy bych to viděl na siláž, tady nějaká sláma, tady tráva. Tady mám teda jelena s čelňákem, v případě, že bych tady měl balíky, jakože budu mít. A tady krmák tažený. Všude na displejích samozřejmě nula, protože jsem tam zatím neměl šanci nic dát, takže uvidíme, jaká bude celková kapacita. A myslím, že u traktoru by měla být televize. Jo. Možnost aktivace automatického jakoby naplňování. Těžko říct, co to znamená, to pak taky odzkouším. O krávy se budeme muset postarat co nejdřív, takže já tady mám ještě nějaký pole, které jsou zasetý. No. Teď. No nějaký bugnutý, protože tady je jenom ječmen, teda pardon, žito. Takže na 55 výborně, máme tady pšenici, takže z 55 udělám slámu, to je taky docela dost velký pole. Na 9 byla ta kukuřice a
A na 11 byl ječmen, já jsem ho teda vzal řezačkou taky. Takže jsem z něho vlastně udělal GPS siláž. No. Dobrý. Tohle to vypnu. To poli nikdy nebudu řešit. Tady máme rafinérii, tam by teoreticky se měla teda vytvářet nějaký palivo asi vyrábět. Takže jo, na Krevíně taky spousta možností, jak kam zaparkovat techniku, vidíte tady pístrou ze dveřma, dá se natankovat, je tady která možnost parkovat, teda naplnit osivo, hnojivo, takže paráda. Jedem někde u nějakého většího pole, no ta 36 není zrovna nejmenší, já se na ní podívám, schválně kolik bude stát, tady to 37, tohle to je 30, jo tady je 36, no. 33 hektarů, milion, tyjo. Paráda. A to není úplně jedno z těch největších polí, jo. Třeba 47. 1 600 000, lol. Dobrý. 13, pojď. Jasně, 26, přes 50 hektarů, ty krávo. 26, pojď. Ne, to je desítka. Desítka je prťavá za 400, no. A kde je ta 26? Tady. Jasně, 1 800 000, jo, takže vidíte, ty ceny jsou opravdu dost hustý. Tak jo, jedeme dál. Zajedeme se podívat na bioplínu. Tam už mám, jak jsem říkal, teda jedno silo, který není plný, ale je už v něm asi 2,5 milionu siláže. Tak to už je přikrytý a kvasí. A takže bude na začátek nějaká siláž, kterou budu moct jak narvat do pioplinky, tak i částečně něco převíst na Kravín, protože tam nemám nic a krávy už nějaký mám. No, cesta jako žádná ze staty, vole. Tak jsem to málem rozsekal. Ono taky je tady po tady té okresce 140, teďka už to 70, není žádná sranda. No jasně, boom, strom, dobrý, airbagy nevylítly, jedeme dál. No. Na této tý mapě je docela dobrý a zároveň i špatný. Takže jak jsou ty velký pole, tak mezi nima nevedou většinou žádný polňačky. Takže jakoby neříkám, že mě to vadí, jo, někomu to vadit může samozřejmě, protože ten přesun mezi pozemkama může být, pokud budete dodržovat samozřejmě před vyrobený vjezdy na ty pole, tak může být poměrně zdlouhavej a tím pádem frustrující. Ale hádám, že každý si najde svoje cestičky a případné zkratky, takže to bude úplně v pohodě. Tak jo, mastíme ho teda, podívat se na bioplinku. Tam pochopitelně... to jsem teda hovado. Tak, už jsme tu. Nastavit stát, raz, dva. Tak, tady vidíme jámu. Bohužel v tuhle chvíli neuvidíme, kolik tam toho je, ale jak jsem říkal, je tam toho přes 2,5 milionu, nebo kolem toho 2,5 milionu. A opravdu ta jáma je možná z půlky plná, jo? Takže jestli se tam vejde, i kdyby ty 4 miliony siláže, to je prostě neskutečný množství. Tak, máme tady samozřejmě klasickou jímku na digestát. A tady k mám zaparkovaný JCB nakladač čelňák s radlicí na siláž, s rovnačkou. Tady je násypka, jsem sám zvědavý, kolik se nám do toho vejde. Ale na to si ještě musíme počkat. Tak, co ještě máme na mapě, kam se zajdeme podívat? Tady Ferpax Kunstfabrik, nevím, co by to mohlo být. Já už tam skočím takhle rychlovkou, takže než bych tam dojel. Ukaž.
to dělá. Várem, to vůbec, co to je? Co to může být? Board spalet, wood chip. Board spalet. No vyrábí to palety. Vyrábí to štěpky. Ale čím se to krmí? Board spalet teda... To kůrňa vůbec nevím, co by mohlo být. Tady je další obrazovka nějaká. Palety, brandstuffe, multibox palet. Bože můj. No, myslím si, že v tuhle chvíli to nedokážu dát dokupy, takže se budu muset trošku tím zabejvat, ale... Podle toho obrázku by to mělo vyrábět. Kartonové krabice. Možná budou ty board spalet, protože karton board anglicky. No, dřevěný bedny nějaký a klasický palety by to mělo dělat. Čistě teoreticky. Takže uvidíme, jestli to tak opravdu je. A hádám, že krom toho samozřejmě, že budu dělat klasický videa s pracemi, polními, tak si myslím, že to bude i tak, že v každém dílu solo budu i koumat a po případě ukazovat, jak se rozchodí každá z těch jedněch výroben. Takže tady k toho jsem teďka skočil na rafinérku, tady by to mělo být celkem easy vysypat hřebku, vysypat slunečnici, vysypat sojový zrní. A krom toho, že nám to tamhle do těch nádrží, jak teďka ukazuju, mělo narvat biodiesel, tak tady by se mělo vyrábět i, bych řekl, že normálně sračky. Bio olej, jo, to je jako asi určitě ten název toho. Takže od 7 do 17 tady to maká, jo. No, co mě trošku teda mrzí, takže se sem musí dávat všechny tři plodiny, jak slunečnice, tak řepka, tak i soja. Což je trošku škoda, protože to bude tím pádem daleko náročnější, než jsem si myslel. A otázkou je, jestli se to vyplatí. Že vezmeme-li v potaz, že všechny tyhle tři plodiny se nechají za poměrně slušný peníze prodat. Například bychla je řepka za 14 stovek, jo, což je brutální. Otázkou je, jak moc to třeba spadne v případě, že to... že tam prodám, já mám tam jeden vlek vlastně. Takže v tuhle chvíli jdeme už teda něco dělat. Já prodám tu káru. Tu nebudu potřebovat. Tak a hezky jedno po druhém. Pak máme Optuma tady. No, takhle se do něj nenasednu, ale tak jinak. Přeskočil? Dobrý. Takže tady máme z Optuma. Máme za ním ten velký rozhazovač hnojiva. Zkoušel jsem hnojit prosím pěkně s tím malým. A to nedá ani na jedno pole. Udělal jsem s ním polovičku devítky, ani možná ne polovičku. Musel jsem to naplnit, takže vzhledem k tomu, že jsou tady opravdu dlouhý štreky k těm naplňujícím bodům a úplně mě nebaví tam vozit ty palety, které stejně musíte převést z obchodu, který je taky kurva daleko od všech polí, protože je prostě dole v rohu, tak jsem se rozhodl, že teda koupím větší rozhazovač, abychom s tím udělali prostě nějakou práci a nemuseli furt lítat pro prášek. Takže jsme si to doplnil. A pojedu teda na 55 poházet, koukám, že se tam nechá přes nějakou polněčku, tak to zkusíme projet, teď se podíváme, jak tady vypadá příroda.
Na mapě jsou i kopečky, což teďka všichni vidíte. Takže rozhodně tady nebudu jezdit po rovince, což je paráda, takže to mě nebaví ani osobně. Tak tohleto pole, který je přede mnou, je taky moje. To jsem si už poházel hnojivem. A jen co dojedu s kombajnem na pole, hnedka co ho pohnojím to pole, tak sem pošlu nějakou mašinu sejt. Je tady ke další louka. Ta je dokonce, ne, má číslo, 33, no koukám někam úplně do hajzlu. A ne, nekoukám na cestu. Takže 33 by to měla být. Docela dobrá nudle. Tamhle mám ještě 34 pole. Tam teda mě zajímalo, kudy se tam jede. Asi kolem Ovčína. No. CVX, nebo spíš CVT převodovka funguje krásně slyšet, jak motor je v otáčkách, a ne, že když jede pomalej, takže ty otáčky jdou dolů. Takže rozhodně paráda. Hrozně se mi to líbí. Nevím, jak se na tom ostatní s tímhle s tím, ale mě z toho se mi líbí velice. No, myslel jsem si, že tady žádný les není, ale koukám, že pod tou 58 nějaký lesejk je. Doufám, že se na to nechá najet tudy. Když tak se tady najest. No, já se to tady vyrobím. Tak jo. Takže 55 pole, zapneme si crossplay, dáme mu mod nářadí. Takže pracovní šířku mu dáme na 22, 20 je až moc málo. Pole 55, takže ještě, že tady jde krásně kolečko. Počáteční roh bude severovýchod a směr trasy nebude na jih, protože to bychom jezdili vlastně tu krátkou štreku, ale budeme jezdit takhle jakoby vodorovně. Což bude, myslím si, že trošku lepší. Tak jo, trasa se nám vytvořila. A teď, kde máme začátek? A špatně. Já chci po směru hodinových ručíček. Tak. No, vidíte, že to pole opravdu není malý, takže tady chvíli budu jezdit. Objedem to dokola. Najdeme teda start. A skočíme na to. Tohle pole je hezky vlnovatý, žádný pravidelný geometrický útvar, což je super. Na druhou stranu to je samozřejmě nepřítel klasického pomocníka, který je v základu ve hře. Nicméně toho já stejně už prakticky nepoužívám, protože díky tomu, že jsem se naučil s tím crossplayem, vlastně veškerý funkce zaskočí crossplay. To mě kopni do prdele, kurňa, kde je ten začátek, tyjo. Uvedu celý pole kolem dokola a zjistím, že to bylo tam, kde jsme nakonec přijeli, ne? No ty vole, fakt, že to tak vypadá. Ne, tady je. Tak fajn. Tak já si to uložím. Dáme tam 53 hnoje, nebo ne, prášek. Tak samozřejmě nemáme žádný složky vytvořený. V rámci toho, abychom měli trošku přehled, tak tam uděláme složku pole 53 a uklidíme to do té složky. Takže na prášek furt jsem nepřišel na to, jaký ten mod na to platí nebo funguje. Takže bohužel prostě
fungují pomocí tohohle modu, je to neefektivní v rámci toho, že vlastně on i když se otáčí, tak bohužel furt rozmetadlo je zapnutý, takže jsou tam trošku ztráty, no. Ale jak říkám, zatím jsem na to nepřišel, možná něco dělám jenom špatně, ale furt mě to píše, že tohle nářadí není pro mod práci, ani jak je tam to hnojení setí, tak není vhodný. Takže je těžko říct, když někdo budete vědět, napište. Tak, skočíme do Lexoše. Dáme zapnutí Corsplay na Ctrl Delete. Vezmeme lištu. Koupil jsem si 10,5 metrovou. To je... Pro mě je to... Z nějakého důvodu nemám rád úplně ty největší hovada, který jsou, takže nějakou 12 nebo vůbec 13 metrovou lištu já prostě nechci. Myslím si, že ta desítka je dostatečně velká na to, aby to odvedlo svoji práci v docela rychlém čase. Vezmeme to stejnou trasou, jako jsem měl s Optumem. A... dostaneme se přímo k tomu políčku. Takže co ještě stihneme províst, asi odvezeme teda ten kombajn. Začneme mlátit. A pak si vytvořím trasu na odvoz toho zrna. Samozřejmě na posklizňovku. A hádám, že asi to bude všechno, co se nám do tohohle dílu vejde, protože nechci dělat to video delší než je hodina. Zase tak napínavý to není, abyste u toho vydrželi sedět tak dlouho. Když pokud jo, tak budu jenom rád samozřejmě. Pole 35, tady se nechá koupit, to je taky pořádný kus pozemku. Myslím si, že to taky bude stát pár míčů. Já se mrknu, mě nedá. Ha, 2-2, jo. Pecka. Takže já doufám, že se tady bude nechat vydělat poměrně snadno, protože jinak budu furt hospodařit na těch pozemcích, co mám v tuhle chvíli. A nic moc novýho si asi nekoupím. No, uvidíme. Tak jo, tady necháme vozík, překážet nebude. Tak jo, kde pak máme Optuma? Tamhle ho vidím dálce, takže už bude mít pole oběté, což je dobře. Tak fajn, dáme si Ctrl Delete, zapneme si teda vytváření trasy, pro ten účel musíme tady zvolit jiný režim. Takže jsme na poli 55,
Záběr lišty necháme na 10 metrech. Počáteční roh dáme sever-východ. Směr trasy dáme západ. Kolem dokola. Dvakrát. By mohlo stačit 20 metrů na otáčení. A dáme generovat trasu. Takže pokud se nepletu, tak teoreticky by to mělo být úplně stejný, jako to bylo s tím Optumem. Takže pojedeme proti směru, abychom se dopátrali toho, kde máme počátek. Jo, je to tak. Takže super. Tak. Zapneme, nebo spíš vypneme drtič. Naštelujeme si výšku kábí. A jedeme. Samozřejmě uložíme. 55. Fajn. Tak. Dáme aktivovat stroje. A už nám to frčí. No. Krása to sledovat takhle. Fajn. Skočíme do Pumy, ta má zapřežený návěs, necháme tohle ten malej, ten bohatě stačí. Samozřejmě mám tady i větší, mám tady překlaďák, mám tady Krampeho, mám tady Fortunu, ty všechny mají trošku větší kapacitu, ale pro tohle ten účel stačí tahle ta malá pokrůvka. Tak a já teďka pojedu normálně po silnici, ono si zas tak moc nezajedu, takže ničemu nevadí. Silnice i přesto, že tohle by měla být asi zřejmě nějaká třetí třídy, tak je pěkně široká, takže i dva protijedoucí traktory, v případě, že pak budu nahrávat tu trasu, tak se tady krásně vejdou. Možná očešu teda boční značky, ale to se dá přežít, si myslím. Jinak na mapě jsem zatím nenašel žádný bug, který by nějakým způsobem omezoval výkon počítače, a to, že je na mapách Farming Simulatoru poměrně častá chyba, ale tady prostě zatím v žádný lokalitě mi to neházelo nižší FPSka. Pochopitelně vždycky nějaký drop se najde, ale nic brutálního. Takže opravdu tuhle tu mapu můžu doporučit už jenom z tohle důvodu, že je i kvalitně zpracovaná po stránce toho výkonu. Žádný objekty tam zřejmě teda nebudou navíc a nějak to nebude teda ovlivňovat počítač. Takže tady máme nějaký první vjezd. A my potřebujeme nejdřív výjezd z toho pole. Ten samozřejmě můžeme udělat tady, abychom se nepletli navzájem s ostatníma mašinama v případě, že pak někdy budu mít třeba více do odvozců. Což se může stát tady na té mapě velice snadno. Takže zapneme ukládání trasy.
tady máme výjezd z pole. A už frčíme směr posklizňovka. Takže tam couvání snad žádný nebude, protože tady na té mapě jsou všechny objekty poměrně krásně prostorný, takže doufám, že se tam couvat nemusí. Jediný couvání, co tady bude, tak v případě, že budete vozit siláž do té bioplinky, tak tam je potřeba nastavit teda odvozce na couvání, ale mám odzkoušený, že to jde se třema různýma cosplayma naraz. Takže jsem zkusil devítku jezdit s dvouma řezačkama, plus třetí byla na jedenáctce. Na devítku byly celkem dvě trasy, na každou řezačku zvlášť a na jedenáctku taky další. A opravdu to jde krásně udělat se třema různýma cosplay trasama. Takže vlastně se tam krásně vejdou takhle, jo, a úplně v pohodě to jde. Takže i přesto, že tam je couvání, tak nehrozí, pokud tu trasu nahrajete správně, to, že by se někdo s někým někde potkal nebo se zaseknul o něco. Takže tady pojedeme přes hráz, vodní nádrž Rozkoš u České Skalice. Pokud kouká nějaký výklad do Čech, tak zdravím. Tak a už se blížíme k poslizňovce. Přejedeme křižovatku, stopku, tady, že jo, nebudu stavovat, ne, ani mě nehne. Vrata máme do Kořán a teďka sklízíme pšenici, takže budu muset zajet sem. Pak je roušt, jo. Vypadá to, že jsem správně. Jo, jsem. Tohle to je snad první mapa, kde bych si dokázal představit, že bych fungoval i s nákladňákama. Jako vždycky jsem byl spíše proti ním, z toho důvodu, že jezdí zbytečně rychle a tahy obrovský návěsy. A na zatím žádný mapě to nebylo pořádně jakoby využitelný. Bylo to prostě až moc předimenzovaný, což se mi nelíbí, a tady si myslím, že by to šlo. I klidně na odvoz od toho kombajnu. Tak jo. Couvání se nekonalo, to je paráda. A já teda frčím zpět ke kombajnu, který už bude, koukám, plnej. Jsem zvědavý, jestli to ten jeden odvoz se bude stíhat, no hod bychom museli zapřáhnout třeba ještě Valtru, protože chci dát, mám tam ještě Steyera, toho Teruse, to je na přání pana Loupiho, který si ho žádal už dřív, tak teďka mu to přání plním. A toho chci poslat potom sejt. Mám tam krásnou 9-metrovou usecí mašinu, takže bychom ho do toho zapřáhli. No, opět se blížím k nějakému Šulinovi, který jede prostě hrozně pomalu, ale je na hovno ho předjíždět v rámci nahrávání cosplaye. A měl jsem klik, on odbočil, takže paráda. Kombajn vidím tamhle, jak je někde v rohu, bliká ze 100%. Takže já tady rychle zapluju na pole, ukončím, uložím trasu a pojedu ho vysypat. Tak postavíme to třeba tady. Uložit. 55 zrno odvoz. Takže mod kombajn.
najít manuálně. Tohleto prosím, Combine Animated Articulated Axis je špatně napsaná hodnota u Holmera. Takže on píše pak tohle. Tak, hnojení nám krásně pokračuje. To je super. Tam, že se tam nikde nezasekne. O ty stromy, co jsou okolo, o ty se dáš frajcnout, bohužel. Cosplay je, nedokáže se jim vyhnout úplně. Jinak v předchozích dílech jsem zmínil tuhletu feature, jíždění do porostů. Uvidíme, jestli to funguje tak, jak si myslím. Zatím jsem vypozoroval teda, že když přijíždí traktor ke kombajnu, nebo respektive k řezačce, tak přes ten porost jede, ale potom, když jede vedle ní a ta řezačka jezdí tam a zpátky, tak on si nedrží jednu stranu, ale drží si tu stranu, kde už to je posečený. Aspoň teda takhle jsem to vykoumal, takže teoreticky by to mohlo být aspoň tohle, což aspoň trošku pomůže tý realističnosti, tak. Dobrý, traktor si najel pod kombajn bezchybně, takže už je můžeme nechat tady kluky svýmu osudu. A krásně jsem si přeskočil do toho teruse. A půjdeme něco zasejit. A koukám, že do 9 mám zaparkovanou až za celou 6. Nic, tak to překopnem. Máme tu secí mašinu zatím sem. Nejdřív tam zajdu popředu, protože pokud se někdo diví, co je tohle, tak to je prosím externí zásobník na osivo, který se dává na přední hydrauliku. Je to, pokud nevíte, kde jsem to vzal, tak je to v rámci DLCčka Kůn, který před pár týdny vyšlo. Ale už jste to mohli vidět v některých z mých předchozích videí, protože tam jsem to používal taky. Nebo aspoň to tam bylo teda zaparkovaný na dvoře. Tak fajn. Tady máme zásobu osiva. Takže si naplníme jak předek, tak i samozřejmě sící mašinu. A mrkneme, kam zajedeme teda sejt. Jak to vůbec vypadá tady na tý 34, ta je taky zkoutěsená. Stejně jako jednička. Takže jen co Optum dokončí svoji práci na 55, tak zajedeme asi na tý 34. A nebo ještě druhá varianta, že bych koupil postřikováč a zajel ještě postřikovačem. Ale to bych asi musel koupit další traktor. Protože na tu Valtru plánoval se na něco narysovat slámu potom. Ne? Uvidíme, nějak to poštovujem. No tak video nakonec bude přece jenom delší než ta hoďka, už to je 59 minut do chvíli. A já ještě chci ukázat, jak začnu teda to setipovat. V dalším videu uvidíte pochopitelně navázání všech prací na tohle všechno, takže nepřijdete prakticky o žádný velký postup. Další video bude zítra, což je 23. března. Nevím ještě v kolik hodin, možná obvykle na tu 6. odpoledne. Záleží na tom, jak na to všechno budu mít čas a jak rychle se to vyrendruje. To je totiž nejhorší čekání na to, než se vyrendruje to video. A vůbec, když je takhle dlouhý.
Takže 31 pole. Tak, zastavíme si, dáme si Coreplay. Tady vlastně dáme tuhle tu možnost hnojení a setí. Stůj. Tak. Takže pole 31. Pracovní šířka, dáme mu tedy 8,8. Počáteční roh, tady to je těžko odhadnout, dáme asi... Já bych řekl, že toto to bude severovýchod. A budeme jezdit asi na jih. Objedeme to celkem dvakrát. A dáme generovat. Hádám, že začátek bude teda tamhle. A nebo ne? Bože můj. Já myslím, že když dám ten počáteční rok, takže to opravdu hodí ten začátek do toho rohu. A ono to opravdu si dělá, co chce. Já to musím najít. No, tohle to políčko je taky pěkně kopcovitý. Aha, tady máme začátek. OK, teda. Tak, bodeme sem pšenici. Takže uložíme. Neuložíme, 31, teď uložíme. 31 setí. Tak. A dáme si aktivo. Tak. Proč? No. Do kopce zrovna se ti moc nechce, víš, ty lenochu, hlavně, že máš přes 300 kobyl. Tak jo, takže viděli jste, jak se generuje trasa pro setí. Jediný rozdíl oproti jiným prácem je vlastně v tom, že se tam nedává ten mod práce polní, ale přímo hnojení setí. Takže zrekapituluji, co jsme si teda v tomhletom díle stihli ukázat. Projeli jsme mapu, myslím si, že to bylo dostatečné, abyste se seznámili s tím, co na té mapě je a není. V případě nějakých samozřejmě dotazů nebo do upřesnění něčeho, napište mi, zjistím, když nebudu vědět, a napíšu vám zpět, abyste měli info potřebný. Dál, co jsme začali, tak jsme teda pohnojili, nebo to ještě hnojíme, 55, co jsme začali i sklízet, tam jezdí Lexion a odváží mi Puma. A začali jsme sejít 31. V dalším díle bych to viděl na pokračování samozřejmě setí těch volných polí, kultivace, po případě orba polí, co jsou sklízený, to znamená 14, 11, 9. A samozřejmě lisování balíků, který odvezu na kravín. Takže doufám, že první díl z této mapy se vám líbil. Doufám, že i mapa se vám zamlouvá. Doufám, že to bude všechno zajímavější, než bylo na Sandy Bay, který sice ta mapa byla jako úžasná, ale prostě tahleta si myslím, že je daleko lepší. No a budu se na vás těšit u dalšího dílu. Takže pokud něco máte, nějaký komentář, názor, dotaz, připomínku, pište to. Samozřejmě budu rád za jakýkoliv hlas, takže zatím se mějte fajn, čau.